Lodu gongu, najdeme ti bezpečný domov. Do zátoky se dostaneme přímo po vodě. Dívej, Lo, tamhle je nějaká loď. Asi se blíží k nám. A blíží se rychle. Měli bychom jí uhnout z cesty. Jedou za námi, Lo. Správce Roky! Musím vás varovat, mladí správci. Říkal jsem, že dugongové byli loveni pro maso a tuk. Ale zapomněl jsem vám říci, že jsou místa, kde se to děje stále. I když už je to přísně zakázané, takže buďte opatrní. To ne. Ti lidé na lodi asi viděli našeho dugonga a chtějí ho chytit. Leo, střílej na nás! Ale ne, táhnou nás k sobě. Loď je silnější než náš jeep. Hero! Co to Hero dělá? Možná, ano. Snaží se překousat pro nás. Dobrá práce, Hero. Jsme volní. Teď si naskoč zpátky a jedeme. Mám ho, jo. Můžeme. Tak jo. Teď si držte klobouky. Síť hodíme doma do popelnice. Jinak by se do ní zachytila zvířata. Skvělý nápad, Leo. Ale co má...